krásný ráno, já ti přeju krásný ráno. Je krátce po 7:15 a já mi tady naložím močovinu a jde se přihnovat. Kolega už to naložil. První rozmetadlo, aby na mě nemusel čekat. Tak naložíme asi na 2 rozmetadla, ono to asi díl nepůjde, takže ono tolik nemrzlo. Založil jsem to, ještě to... Konečně je to tady, teda nevím jak na jak dlouho, ale konečně taky vyrazíme mi do polí. Tak. A nejenom, že budou ostatní polí, ale i my. Tak paráda. Tak. Teď začneme právě blázinec, ať to až to oschne. Teď bude začet blázinec. Vzal jsem si sebou i drona, takže když to jde, tak udělám nějaký záběry, jak přihnojuje. Nějaký záběry z droníka, myslím, že to by to mohlo být pěkný do videa. Tak vám to tam šoupnu. Tak, počkat. Musím se rozšířit vidle asi. Nejspíše si myslím, jo. Tady dolů. Si rozšíříme. Tak, šup. Já jsem si to rád níž, ale už je. Tak. Šup to tam. Jinak všem opět děkuji za podporu Fartlogu, to super, motivuje mě to aspoň učit víc těch videí. Když z toho chlapi mají práci prdel, ale to nevadí, o tom to je. Hlavně z toho mít srandu, ale mít z toho žádný depky, že jo. Však houby zlé, pak je houby zlé, ne? No, to tak. O tom to je, ano. Vezmeme jich 8. Jedno rozmetadlo je na 4. Půl tuně. Ještě můžu kusek, ještě můžu kusek. Tak. Všude už i sejou, všude je mi teprve ještě. Tak rozehřejem, jo. Tak já nevím, no. Šup. Patrně musím, opatrně. Tak. A já se ti ozvu až na poli a užij se ti nějaký ten prostřih a zatím zdár. Tak jo, už tady na mě čekal, tam musíme, naložíme mu to tam hezky.
sázíme 2 metráky na hektar močoviny. Začíná svítit sluníčko, no tam jsem udělal prasečinu, tamhle chtíc, blbec. Zkusím ještě udělat něco dronem, teda jak jsem říkal už před chvilkou. Děláme jen takový krátký video. Jenom jakože vidíte, jak to u nás funguje. Když je to dál, tak většinou vezmeme vůz a dovezeme to k poli. A když to je to blízko, tak si proto jezdí sám do družstva. Zbytečně jsme nemuseli tady dělat dva, když jste blízko. No to stejně, já myslím, že hodíme dvě nůže, že už to nepůjde, že se to bude bahní, takže uvidí se, no. Za školu, to já dáme za školu, jestli začíná tady. To začíná tady, určitě. 100%. Jak zdravím všechny, kteří to sledou, kteří chtěli pozdravit, tak vás zdravím. Bylo vás to, že si ty jméno nepamatuju, ale zdravím vás. Jinak mě určitě sledujte na Instagramu, tam taky se toho dozvíte. Jsou tam i fotky, co jezdíme fotit po techniku po republice, na Slovensko do Rakouska. Jsou tam instastory z práce, takže fotky z práce. Takže tam se toho taky hodně dozvíte. Sedačka, musím si ji namazat. Nebo nevím, co s ní musím udělat, aby mi nevrzala. Tak, ještě jeden. Tady ještě jako dva. Tak. Tam hodíme, kurně svítí, sluníčko svítí. Dneska vypadá, že by mohlo být hezky, no, ale pro nás lepší, kdyby mrzlo teď, no. Potřebujeme to naházet, vlastně dneska házíme ten první den, jak jsem řekl. Si podsvícení. Bum, bum, bum. Je to jak po másle. Máme teda malý rozmetadlo bombalé. Jestli to je, myslím, na dvě tuny. Jo, na dvě tuny to je. Ale nám to stačí, pro nás je to prostě dostačující, si myslím. Co jsem ale koukal, tak ty bobale oproti, já nevím, Amazonka nebo těmhle jiným rozmetadlům, tak nereznou tolik. Tohle prostě je už já nevím kolik let a nerezne to prostě. Ale je to taky důvod to, že obsluha to, když prostě tak to meje hned pořádně a pak to, když už se s tím přestane jezdit, jak to nastříká na to volej. Aby to nerezlo, takže. Nebo aby to namastilo, aby to nebylo možný nějak. Že obsluha se o to stará, má navigaci. Ale hele, ne, že mi rozbiješ to, jo. Tak. Sip to tam pěkně, sip. Jak jestli to má dvě tuny dva, tak to udělá na jednu už udělá 10 hektarů, když to má dvě tuny, jo. Tohle pole má přes 50 nějak, 50-60, no nějak tak. Ale už to je oddělený, už jsme v tom pásmu, kde musíme mít oddělený těch 30 metrů ten pás, no. A musíme oddělený, že. No těch 30 hektarů, jak může mít maximálně, takže
máme smůlu už na velký pole. Kurdy, máme to dneska ale krásně, co? Parádně. Já jsem měl trošku prasečinu, no. Dobytek, no. Jsem prostě strašný se mnou, no. Není něco, co bych neudělal dobře někdy, no. Vždycky se něco posere. Jsem chtěl ukázat trumpetu mojí. Myslím, že je pěkná trumpeta. Ještě ale nemá zapojený kompresor, který bude tady. Protože tohle vzduch nemá. Ten bude tady. A hadička elektrika bude natažená podél kabiny a pak to chci dolů nad kardanem tam podvízt pod tím pod plechama. A doufám, že se mi to brzo podaří. Musím to napojit přímo na baterku. Přes pojistku, kterou tam to má, kterou už to má. A mělo by to tlačit 10 barů, takže si myslím, že to by to mohlo být pěkný tlak. A pěkně by to mohlo aspoň proubit, si myslím. Teď třeba při těch hnojích nebo tak, když potřebuju zatroubit, aby třeba jel nebo popojel, tak je to ideální, si myslím. Je tady hezky na té Vysočině? Já si myslím, že jo. Akorát ty lesy, no teda, to už... Tady byl krásný les, tady. Tam nahoře už jsou taky vykácí. Už jsou vykácí pomalu a... Ach jo, no jo, s tím člověk neudělá nic. Musí být, ale už to povoluje. Už to povoluje, ještě mi dovezli ty 8 vaků mi dovezli. Takže ještě to má na dvě rozmetadla. A je tady vodička, drží se voda. No, tady už to trošku... No, ještě ono je zrovna na té blbý straně to pole, že to sem svítí hned od rána. To... Tak jo, tak já doufám, že jsi fan oklíbil při hnování první práce u nás na polích v roce 2020. A jestli jsi ten fan oklíbil, tak nezapomeň na like, odběr, zvoneček, musíš dát zvoneček, aby ti neuteklo žádný nový video. A pokud tě něco zajímá, pište do komentářů. A já se na tebe budu těšit u dalšího fanlogu. Zatím se měj hezký den a zdar.